zajíc přijde sem? Jo, jo. Víš, proč tyhle nástroje mířej na tvou krásnou postavičku? Důvody jsou dva. Ten první. Přes všechny naše snahy navázat kontakt s tvým člověkem, Alanem Delonem, výsledek žádnej. Prostě se propad do země. Vákuum, fuk. Je to možný, aby se vypařil? Jak to mám vědět? No dobrá, ale jak my poznáme, kdo je tohle? Seš ty Vas? Nebo ne? Nějak se nám to nerýmuje. Oťukali jste si mě, ne? Věru ano, oťukali. Jenomže potřebujeme důkazy i z jiného kanálu. Pro jistotu, rozumíš? A teď dál. Za druhý. Prostě to prasklo. Vyklop všechno. Uleví se ti. My ti odpustíme. Nejsme přece divoši. Žijem v Evropě, v civilizaci. Nemáte cigaretu? Nabídni mu. Díky. A teď, frajeři, kudličky do moře, rychle! Co jsem říkal? Proč tu fotku mám já, vysvětlím jen Zajícovi, jasný? Nasedej, budeš řídit. A ty se půjdeš trochu projít. Na jeden dostavník je nás moc. Najedem.